vážení diváci, opět tu máme hru Flout 2 a opět emulátor PPS z PP. A co nás dneska čeká? Dneska nebudem závodit, ale vybírat si nové auto. A to, no tak třeba tohle. Budeme testovat respektive nové auto, které si pak později koupíme. Už nás kouká to červenice tady, tak, ale naše auto neočaruje snad. Tak jenom. No, zkusíme tu tesnout tady. Projížit mezi těma kůželama. To není autem, já prosím, to je... No, ale... Že já prostě jsem pekelný řidič a... No tak, ne. No ale... Tady najedem a... Nějak to, no, už to jde. Jízdak mezi kůželama, dejme tomu, že v pohodě, jo. Co si budem? Co taková katastrofa to nebyla. No, ne. Teď na písek, no. Přemyslím, ještě nic mě najít. Teď to jedem tesnou. Nevím, kam mám zatočit, aha, tady. Patrně. No, na písku už. To docela jde, jako. Tam to bylo, by to taky šlo, kdybych to udělal takhle. No tak asi nešlo. To je jedno. Jdeme na klasickou kruhovou trať. Tady máme nájezd. Až to objedem. Musíme dát, jakou maximálku tu dáme. 182, 186. No. Na ty rampy. Bojím se, že tady bude nějaká. Je na to největší schválně. Ne, moment, já mám lepší. Moment. Hej. Vycouváme. Nevidím vůbec, jak se vidí kamera. A, tady. Tady si. No, daj jedno, to pak spravíme. Dokud nenarazíme do zdi. Výborně, a teď. Jdem to. Skočit. Letíme. Dobro, ne. Teď zkusíme schválně tu nejmenší ještě. To bude asi všechno. Toho testíku. To není jako co pak už testovat. Jdem. Dobrá hra. Jedem. No ty. To co tam trefím. Vidím tak, že... Ne. Hop. Nebyl to takový zázrak. No, takže z dnešního videjka to bude... No, tak z něho vyvedejte, to opravdu je všechno. Doufám, že se vám líbilo, dejte like, odběr a nashledanou příště. Já vlastně ještě ne. Ještě něco. My to auto zapomněli koupit. Tak si... A je to. Tak a teď to bude všechno, dejte like, odběr a nashledanou příště.